Dany a hodnocení hostujícího trenéra a Luboši, jaký to byl zápas? V první řadě to byl zápas, první zápas, který jsme šli hrát po dobrým týdnu trénování. Že to, co nás postihlo v těch prvních třech zápasech, to byla taková zdravotní kalamita. Takže jsme nechali týden potrénovali a myslím si, že to bylo vidět i na dynamice rychlosti naší hry. A jsem rád, že Zubotka mohli dát do základu přímo na Svobodu, který přišel se správný magický elan. A myslím si, že rozhodlo naše širší hlička, větší chůd a naše zvědčí. Jaký mu bylo vidět vaše od začátku, že odpadnou hladovu? Jo, tak já jsem upozorňoval na to, že jsme tady v Lonské sněmovně vyhráli velmi nepoměrně vítězné utkání, co to nemuselo dvakrát vyplatit. To znamená, že jsme tady nemuseli odehrát dobrý zápas a domácí by slavili první vítězství. Je vždycky nepříjemný jet k někomu, kdo ještě nevyhrál toho. To myslím, že tak asi nikdy si byl do Jiřího Hradce, který se jako porážek a se silný nastavil, jsme tam prohráli v televizním utkání, takže měl jsem k tomu zápasu velký respekt a jsem rád, že hráči to přinesli na hřiště, že hráli v tom rytmu, v jakém jsme nahráli. Já děkuju hodně Čechů. Taky také na domácí, pan Čechárek. Věci, které nás nejvíc krátí a pokud tohle nezlepšíme, budeme hrát jako opravdu víc do těla, chodit na útočný, obraní do skupy, týmově bránit, tak potom se budeme pak těžko posouvat. Takže samozřejmě z tohoto pohledu z naší strany to nebyl dobrý výkon a musíme na to všechno. První škodku ještě jsme relativně bránili, tak jak jsme měli, ale pak se víc v momentu se vlastně ta hra nějakým způsobem dostala do okolí, do kterých jsme se určitě dostali. A vlastně nám odskočil soupeř do poločasu a nevím, jak to bylo. Vždycky jsme se snažili s tím zápasem něco udělat, takže jsme se dostali do toho kontaktu a prostě ten zápas zvrátili. Gratulace k vítězství a výsledkově to vypadá na poslední zápasy. Bolelo a my jsme s tím jsem tak nějak jeli, že jsme čekali, že domácí nejsou úplně nějaký nadarci, že tam mají spoustu zkušených hráčů, hráčů se ten basket prostě hrát uměl, takže my jsme si museli počítat, že to nebude jen takový zápas, který si bude ten navíc po zápasu, který jsme v Praze prohráli. Takže my jsme si hlavně soustředili na nás a myslím si, že to bylo vidět, že oproti tomu našemu poslednímu zápasu jsme dneska hráli jako jeden tým. A to si myslím, že dneska bylo pro nás zakončení. Když jsme si kontrolovali s balónem a nikdo si nevěděl, že nakonec toho bylo ještě dvoučí paní spolu, kterého si vytáhli, že nebo si začali vytáhli. Přesně tak, to taky jsem říkal, že hráli jsme jako tým a nejenom v útoku, ale i v obraně jsme si dobře pomáhali, dobře jsme to kontrolovali. Takže si myslím, že tady na tom určitě můžeme stavět. Sice jsme dostali celkem dost bodů, ale myslím si, že to bylo i tím, že jsme hráli rychle dopředu, takže tam bylo víc těch vlastních pokusů, jak pro nás, tak i pro Olomoucko. Ale myslím si, že my můžeme být spokojení a že to máme na tom stavět a určitě uvidíme, kde ta cesta je a myslím, že takhle tím můžeme hrát. Takže hodnocení utkání domácího pohledu, to je zápas. To zápas byl lepší než předchozí utkání, ale zase jsme si nebyli soupeře na začátku a v průběhu zápasu měli jsme deku 20-30 bodů a právě se to s námi celý zápas. Já si myslím, že musíme být víc konzistentní, musíme se víc věřit a když to řeknu, řekne posrat se prostě v určitých dní, musíme hrát 40 minut, stejně vlastně a pak můžeme očekávat nějaký výsledek. Tam
bohužel teďka hrajeme bez trenéra, jsme v provizorních podmínkách, systém si sedá. Je to čas. Nějak kolegy